Dobrý večer! Dámy a pánové, dobrý večer. My jsme šťastní, že jste se rozhodli strávit dnešní večer s námi. Stala se taková neuvěřitelná věc, že tahle kapela dneska hraje po tisící. Je to strašlivý, neuměl jsem si nikdy představit, jakože tohle se stane. Berte to, nebo takhle, my jsme si řekli, že to zkusíme vzít jako mejdan, jo. Pozvali jsme spoustu hostů. Touhle kapelou za ty léta, mimochodem první koncert tyhle kapely proběh v roce 1982. To je 29 let, já myslím, že aspoň polovina z vás nebyla na světě. Tak. Tou kapelou prošlo přes 30 lidí, my jsme je všechny obvolali a napsali maily a spousta lidí prostě je tady večer s námi, máme spoustu hostů dole. Jsme šťastní, že přišli, že to s námi chtějí tady zažít, tak nevím no, jsem trošku dojat. Takže přátelé, takhle, my vám zahrajeme průřez naší tvorbou, jo. Když už teda bilancujeme, tak to máme od začátku. Čeká vás přibližně 2, 4, 6, 8, 10, 87 písniček, což jsou slabý 4 hodiny, abych byl přesný, 2, 4, 6, 4 hodiny 52 minuty. Takže vydržte s námi, šetřete síly a pojďme tady do pravěku. Představte si, píše se rok 1995. A absolutně, totálně neznámá jičínsko-pražská kapela natáčí první desku eponymní, jako chynasky, a jedna z písniček na té první desce zněla přibližně, přesně, asi takhle. Co mám chyb, který stejně nikdy nepřiznám. Od rána slyším, nemáš chyb, ale vy nejseš tady sám. Seru na to, co se o mě povídá, prej opilec a rvák. Nemám prachy, nemám byt, ale nejsem žádný fyzisrák. Vykládáš mi, proč to dělám a proč se nechám vždycky zbít. Nevím, ale nemůžu si pomoct, nenechám tě ponížit. Ať se říká, kdo chce, co chce, nejsem vůl, nejsem vidlák vybitý. Vrece starou, dokud nemám klid, marně volám do tvý, hej. A počkej aspoň chvíli, ještě jednou pustit dál. Pro pár lahví, co nám zbyly, chvíla vajglů od cigár. Počkej aspoň chvíli, nenechávej mě tu stát. Bylo to krátký černý bílý, nechci ti s mohem dát. Slibuju, nebudu pít, to bych byl blázen. Nekonečnej kolotoč, vejkeců mě ničí. Nabalím si holku černou, černou jako moje svědomí. Třeba nám to budem dohromady, třeba vem si pán buví. Orví čepu k báru, na svatební cestu pojedem. Do oběda budem pěkně spát a pak proplakáme celý den. Počkej aspoň chvíli, ještě jednou pustit dál. Pro pár lahví, co nám zbyly, dělávaj dlů od cigár. Počkej aspoň chvíli, nenechávej mě tu stát. Bylo to krátký černý bílý, nechci ti s Bohem dát. Slibuju, nebudu nic, to bych byl blázen.